A to se ty těšící strojů je strašně moc. Dají se rozlišit podle toho, na co jsou určeny, jestli jsou určeny na šití textilu, nebo jestli jsou určeny na šití kůže. Můžou být jednojehlový, můžou být dvoujehlový, ale obecně u těch šicích strojů platí to, že je jim víceméně jedno, co ší. Kůži, riflovinu, papír, prošije, jakýkoliv šicí stroj. No, pokud s tím přijdete do styku, budete pátrat. Vezmeme úplně ten nejslabší první stroj, který je tam na začátku, který je určený pro běžný normální šití lehkých, středně silných materiálů, tak ten dokáže šít gumu nebo dokáže šít kůži. U šití není problém v tom, že by ten stroj nedokázal ten materiál ušít, ale vždycky je u toho šitého stroje důležité, aby nám ten stroj, ten šitý materiál kvalitně podal. A ty se převážně používají na výrobu kůže i na výrobu botů, protože ta bota, tím jak je kožená, vy ji vytvarujete, tak má nějaký tvar. A tam v podstatě zápasíme s tím, že když si představíte nějaký tvar, bude to špice, bude to már, bude to pata, tak zase na ten plachý stroj ten výrobek nepoloží. Sloupový stroje se používají potom na sesazování, na spojování už nějaké mezioperační přípravy dílu, který mám připravený, dochází k nějakému finálnímu spojení, tak sloupek mi umožní ten v podstatě výrobek nalít na ten sloupek a skopírovat. Plochý, ramenový, sloupový. A pak jsou to stroje speciální, to může být stroje nějaké skříňové konstrukce, to jsou děrkovací stroje, množlíkovací stroje, nebo stroje se zalomeným ramenem, to je takováhle mašina. Zase pro vás to vypadá nepochopitelně nebo pro spoustu lidí, ale v podstatě takovýhle stroj se používá v okamžiku, když chcete třeba urychlí sešít nohavicí přeplátovaný švem. Přeplátovaný šef, nějaký zámkový šef, francouzský šef. U klasického šícího stroje, když si představíte, že tohle by byla nohavice a chci v podstatě ten výrobek takhle ušít, bude mi z toho vznikat takováhle trubka. A když byste ten výrobek nasadili takhle na klasický šicí stroj, tak ušijete tady prvních 10 cm a dál se nedostane. No a vidíte, že tady nám píchá jehla vlevo vpravo, vlevo vpravo. No. Přesouvá se při šití. Ta šíře toho klikatýho stehu je nastavitelná pákou, to znamená, ono to píchání může být úzký, může být široký. Využití dneska tohoto stroje, dřív se tady tyhle mašiny používaly místo overlocků na ovníkování okraje. Jakmile začaly být dostupné overlocky, tak se tohle vůbec přestalo úplně používat, ale používá se to v okamžiku, třeba když potřebujete sešít dva materiály k sobě na tupo. No, obvykle materiály pevnějšího typu, kdy řeknu, mám materiál, a je to třeba na botách, pata. No, všimněte si, je to bývá sešitý cikcakem, no, kdy ty materiály tímhle způsobem spojím. Mám třeba jednoho zákazníka v Luhačovicích, firma, která dělá čalouněné sedačky a oni ten cikcak používají na nazdobení materiálu. To znamená, na klasickým šicím stroji nedostanete, okay, protože prostě nemá to tam udělat. Na sloupovým stroji je to hezký, ale nedostanu se. No. Takže tady jsme v podstatě vymysleli věc, kdy pomocí páky odklopím sloupek, tím pádem tam vznikne prostor na to, abych tam tohle z toho mohl nabít. Přiklopím. No. Vidíte, že tady tenhle ten sloupek je vysoký, ono to bylo dělaný záměrně takhle vysoký, protože ten klient používal asi dvě nebo tři velikosti skořepy na těch kufrech, malý, velký. Takže aby to bylo docela přiklopit, ale tohle je stroj, který se nedá ovládat sedět. Ten si musí ovládat. Kráčí,
když jedu vlastně dva nějaký materiály, tak vlastně ten krok 2 mm mě zvolatě stačí. Jo, v okamžiku, kdybych chtěl přejet přes nějakou takovou vrstvu, tak je dobrý si tady dát větší krok a bez problémů to na to najede, potom zase následně si jede. Jo. Napětí horní nitě se reguluje tady. Tady je příklad patří, to znamená, pokud mám nějaký jemný materiál, bude to proznačovat po horním patku. Po případě, pokud mám nějaký těžší materiál, bude mě to už podávat, tak zase utáhnu.